25 klientů si přišlo o začátku ledna na odbor dopravy Královéhradeckého magistrátu požádat o registrační značku na přání pro svůj vůz. Při vydávání značek na přání platí určitá pravidla. Registrační značka na přání má poměrně přísná pravidla v České republice a můžeme zmínit například už jenom omezený počet znaků, který je dovolen, pokud bych přiblížil třeba registrační značku na osobní automobil, tak se jedná o celkem maximálně 8 znaků které mohou být kombinovány tím způsobem, že žadatel volí kombinaci čísel a písmen, anebo například jenom kombinaci čísel samotných. V rámci této kombinace se musí ovšem vyvarovat určitých nedovolených znaků, a to je například písmeno V, nebo například písmeno G, které se nesmí vyskytnout. Vydávání značek na přání je samozřejmě spoplatněno. Je to speciální úkon a z tohoto pohledu se jedná o poměrně nezvykle vysoký poplatek, který žadatel platí a jedná se o částku 5000 korun za jeden kus registrační značky na přání. Zatímco ve velké části evropských zemí už možnost objednat si vlastní registrační značku nějakou dobu funguje a pro tyto země to představuje zajímavý biznis, u nás je to novinka. První údaje ale ukazují, že zájem českých řidičů ve srovnání se zahraničním je o poznání nižší.